ako vlastne vyberať tlačiareň? To znamená, máte nejaký návod na to, akú tlačiareň si vybrať, keď som trebárs človek, ktorý tlačí čierno-biele veci, človek, ktorý tlačí 2000, 3000 alebo 5000 strán mesačne? Tohle pohledu máme relativně jednoduchou orientaci, přestože ta nabídka je široká. Pokud tisknete černobílé, tak se držte laserového světa, laserových tiskáren. Jakmile jste v barvě, tak má zákazník na výběr. A pokud tiskne barevně na úrovni řádově malých tisíců stran, řekněme 3-4, tak určitě za jeho zájem stojí inkoustová, respektive atramentová tiskárna. Je dobré si ji vyzkoušet a pokud prostě po seznámení zjistí, že mu naprosto vyhovuje, co se týče technické stránky, vybavení, rychlosti a tak dál, tak si myslím, že velmi, velmi ocení, že v tomhle segmentu při tomto objemu ta tiskárna nabízí až dvojnásobnou slevu oproti barevnému laserovému tisku. Platí to pro ekvivalent laserový u nás, ale platí to samozřejmě o konkurenčních tiskárnách. Čiže takto ten výběr je relativně potom jednoznačný. Tiež ste spomínali, keď sa vrátime k laserovým tlačiarňam, že ide o novú štruktúru toneru. Môžete nám o tom povedať viac? Rád. Máme toner, ktorý sme uvedli na trh loni na jaře a postupne ho zařazujeme do jednej tiskárny za druhou, tak jak je dávame na trh. Ta technologie nebo ten typ toneru se jmenuje u nás Jet Intelligence, čili pokud byste někde, ať už v obchodě, na webu a tak dále, se s tím pojmem střetli, tak je to nový toner. A podstata je v tom, že má měkčí jádro. Má-li ho měkčí, tak to umožňuje zapékání toneru při výrazně nižší teplotě, než tomu bylo v minulosti. Má to řadu výhod, jednak se zapeče dřív, takže má to podstatný vliv na rychlost tiskárny, především první vytištěné strany, na spotřebu elektrické energie. A i když to na první pohled jakoby z toho neplyne, tak podstatné komponenty v tiskárně jako pec, napájení nemusí být tak velké, tak robustní, takže ty tiskárny se postupně zmenšují. Má to samozřejmě limit velikosti stránky A4, takže nemůžeme jít do miniatur, ale ta prostorová úspora je taky příjemná. A dá se povedat, ještě keď se vrátíme k tomu porovnání atramentovej a laserovej tlače, je to porovnatelné i co se týká rychlosti? V dané třídě, pokud si vezmeme laserovou tiskárnu, která má zatížitelnost taky řádově malé tisíce stran za měsíc, tak aktuálně tiskárny, které jsme pojmenovali OfficeJet řady X, ať už Pro anebo Enterprise, tak jsou výrazně rychlejší. Tam se dostávají na rychlost v office módu až na úroveň 70 stran za minutu, což je zrychlení nebo rychlost, která v tom laserovém světě na stole není možná. Čím je to dané? Změnila se ta tlačová hlava? Přesně tak, je to dané technologií, kterou momentálně používáme v tomto typu tiskáren, kdy tisková hlava už se nepohybuje nad šířkou papíru A4 a řádek se netiskne postupně tím, že se ta hlava pohybuje, ale jeden řádek se tiskne najednou a de facto jediný pohyb papíru je podélný nebo na výšku té A4 a tohle umožnilo jakoby ten zásadní rychlostní krok u tiskáren. Děkuji pěkně. Rádo se stalo.